Minutovky. Čau lidi, v dnešním díle Minutovek vám tak trošku netradičně řeknu o mém nejoblíbenějším programku na testování webu. Jmenuje se Screaming Frog, jako řvoucí žába nebo tak něco. A tady na tomhle obrázku vám můžu ukázat, jak to vypadá zhruba. Ale pro vás bude důležité, že si v tomto programku můžete zdarma otestovat svůj vlastní web do 500 stránek a zjistíte tam duplikace, názvu, title, metadescription, které stránky vám na tom vašem webu nefungují, kde je ten error 404, stránka není dostupná. Zjistíte tam dalších spoustu skvělých věcí, které můžete využít k tomu, abyste si lépe optimalizovali web. A já vám to můžu doporučit a je to zdarma ještě k tomu, no tak nevyužijte to.